Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a dalším dílem ze hry Far Changing Tides a my jsme pod vodou. My jsme pod vodou, počkej, já jsem to teďka načetl a ono se mi normálně odpojila hadice. To je zrada. Ona se mi normálně odpojila hadice. Přiložíme, zapneme a jedeme. Blup, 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 nastartujeme vpřed! Tak. A jo, někam dojedeme. Uvidíme, kam dojedeme. Bublinky tam jsou. Já nevím, jak jsme daleko úplně v rámci té hry, jestli už se tak nějak blížíme ke konci. Nebo ještě ne. Uvidíme, uvidíme. 5 hodin, 5,5 hodiny cca, aby to mělo trvat. Což není mnoho. Za 20 euro, to teda jako ne, no. Ale... Ou, my jsme... Ne, dolů, dolů, dolů. My jsme se zasekli, dolů, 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 dolů. Ježišmarja, jsme se zasekli, jsem si nevšiml. Tady doma je vidět opravdu, jak je to, jestli to je v mý tady... úrovni nebo ne, některé ty věci je docela těžký. No, 5,5 hodiny, což není moc na tyhle, na hru za 20 euro, ale to u těch podobných her nějakého příběhového atmosférického ražení bývá asi tak jako standardní. Stoupáme, stoupáme, pozor, zase nemoc. Mě tady fakt mile překvapila ta mechanika s tou ponorkou, to je paráda. Teď se asi můžeme vynořit už. Neké... Ty bláho, dobře mi. Nice! Takže to můžu vypojit. Spadl. Úplně dolů. My jsme přišli o pohon. Počkej, myslím, že se mi to oddálí trochu. Ono se mi to oddálí takhle, ale to není moc vidět. Teď otázka, jestli mám vytáhnout plachty, anebo se na to vykašlat, protože za chvilku zase někde narazíme. Zkusíme vytáhnout plachty. Okay. Dlouho jsme neměli plachty, tak je vyvětráme trochu. Tak, já se obávám, že tady bude zase nějaký, jako nějaký kanion nebo něco, rokle, která bohužel zapříčiní to, že to budu muset zase složit. Ok, pocit, že je hnedka tady. Ono tady není vidět do prčic. Když se takhle oddálím. Vidět furt všechno stejně. Možná míň dokonce ještě bylo vidět. To je socha nějaká. To vypadá jak socha tamhle to. Taková. Kdyby tam byly ruce a hlava. Jo. Tak, ok. Tak jdeme zase. To jsme si užili teda plachtějí chvilku. Jaj. Hele, já to trošku stáhnu, ať nejedeme tak rychle. Možná by to šlo s těma plachtama tady projet, nevím. Trošku je víc stáhnout jako podél lodi, ale... Nebudu to riskovat, přece jenom... Ta sada, poprava renská, je taková vzácnější, takže... co je tamhle to? Ty bláho. Se nám odhaluje celá nějaká architektura. To je to město, kam jsme měli dojet? To je takový ten kruh, který jsme tam viděli na té mapě, ne? V té jedné místnosti. Zase nesleduju palivo. Nebo spíš... přidat palivo. Rozpumpovat to pořádně. Tak. Někam určitě dorazíme a tady bude brzo asi stopka. Zdá se.
No jsou to sochy. Jsou to sochy. Já věděl, že to je socha. Paliva máme zatím dost, to je pohoda. A... tady už se blíží. Mi přijde, že vždycky oni začínají dávat jako trosky na, do vody. A člověk pak... člověk pak má takový pocit, jakože už se blíží konec. Jo, aby ho to jako upozornilo, a trosky ve vodě, tak už se blíží konec. Nebo ne? Ještě tam trošku přidáme, ať mi to nechcípne. Těsně před. Těsně před dojezdem. Nechci přidávat moc, ať to zbytečně nejede. Vypadá to, že tady prorážíme bordel. Přijde, ať to prorazíme. Ale hlavně ať... ah! Hlavně ať nenarazíme. Ne, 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 ty bláho, já to tady celou dobu kontrolu. A nemáme palivo do prčic. Jde, přidej. Počkej, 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 to já přidám. Ale já jsem možná... A on ten sonar vlastně funguje jenom, když se zastavím, asi ne? Ten funguje jenom, když se zastavím. Přijde mi, že jo. Protože jsem se mohl zastavit v momentě, kdy jsem byl... kdy jsem byl... u těch trosek, tam by mohly teoreticky být nějaký bordel, jsme mohli najít, ale... no to vypadá opravdu, že se to aktivuje, jenom když se to zastaví, ta loď. Dobrá, ne, já půjdu dolů, dáme, dajím, palivo. Palivo! Tak, bum. Jo, mimochodem ten ta kytka, tady tohlensto. Tohlensto, tady. Ten květináč, tak na to je achievement. No a ten achievement vlastně splníte, když si na začátku, úplně na začátku té hry vezmete kytku z domova, když si ji všimnete, jakože já si ji nevšiml. No, takže jo, tak ten jsem už, ten už nesplním. Paráda. Dobrá, tak jdeme, pojďme rozvinout plachty, tady to vypadá, že by tady mohlo být asi docela dost prostoru. Vítr fouká. Tak, bum, bum. Vylezeme nahoru. Fakt si připadám jak Kevin Costner, ale ne, doprčit v tom, ve vodním světě. Uš. Hej. A jedeme. Pořádně dostání plachty. Ještě víc. To je moc. Míň. To je ono. Míň. Tak, to je maximum. Když se to tam dosáhne na to maximum, tak paráda. Co je táblensto, tyjo? To je jak přehrada nějaká. Koukám, že dnešní díl bude takhle hodně objevovací asi. Jsem to možná měl vystříhnout tohle. Protože se nic moc neděje. Ale tak to je součástí té hry, no. To, co se dá dělat. Ta hluchá místa jsou krapánek. Taková... výraznější mi přijde. Nevím, jestli si to dobře pamatuju z původní hry. Jestli náhodou... třeba jsem to jako nevytěsnil. Řekněme nějak, nebo jestli si to jenom prostě nepamatuju. Ale... to je přehrada asi. Ale... mám pocit, že... tady je těch takových hluchých míst víc. Že... jsou ty delší proluky mezi tím, kdy něco děláte a někam jste dorazili, někam jste dojeli. Což je trošičku... blbý. A když už, tak by v těch hluchých místech aspoň mohla hrát hudba. To by bylo fajn. Kdyby... kdybychom si mohli užívat trošičku ty skvělý hudby, protože ten soundtrack je fakt super. No tak asi pojedeme se tímhle. Dobrá.
toho starání se o ten dopravní prostředek, ono se to normálně furt přesouvá na maximum. Já to pustím a ono to buď to klesá nebo stoupá, ta rychlost. To nejde držet prostě, když to pustíte, tak to se to nedrží v jednom místě. Dorazili jsme. Brzdi, zastav se, brzdi, výborně. A máme spoustu věcí dole. Ta loď stejně pluje dál, no to je jedno. Tak, brám, tak jdeme dolů, jdeme do vody, jdeme se ponořit, uvidíme, co tam bude. Uí. Proskoumáme dno, zdali pak ještě navíc bude potřeba se třeba ponořit s celou lodí. Zdá se, že možná. Vypadá, že to je dostatek prostoru pro celou loď, aby tam proplula. Možná, uvidíme. Tady asi nic není, ne? Nebo je tady něco? Tady si tak říkám, jestli se dá jako tady takhle proplouvat jenom takhle jako čistě s tou vaší postavičkou, jestli vám to ta hra jako dovolí nějakým způsobem, jo? Jestli, že některé hry prostě mají, já nevím, nějaký neviditelný zdi a nepustí vás někam a tak dále. Tady to vypadá jako, že by... To asi není cesta správná. Asi prostě máme normálně jít dolů se ponořit. Já si nejsem jistý, jestli se tam vlezem. No a tak asi nezbývá nic jiného, než to zkusit, že? Tak jo. Dobrá. Můžem se ponořit ještě bez nastartování? Asi jo, ne? Nebo musíme startovat? Počkej, která to je? Tady to je. No to nepodjedeme. To nepodjedeme ani náhodou. Ne, to je blbost. To je blbost, předsedo. Tak jo. Tak. No tak zvedneme zase stožár a zkusíme skočit ze stožáru, no. To nám umožní doskočit třeba dál. Uí. Třeba tam je nahoře. O, tam nahoře možná něco je. O, taky že je, tam je žebřík. Tam je žebřík nahoře, no nekecej. Ty kráso, dobře. Dobře, lezeme nahoru. OK. To je tamhle. Palivo! Palivo schazuj, ne mě. Ne mě. Tak. Bum. Výborně. Co dál? Tady je věcí normálně. Co to je? Nějaký hračky, ne? Jo, to jsou nějaký hračky. Jako kolotoč nějaký. Tak, to je všechno? Toť asi vše. O, pozor. Ne, tady, žebřík nahoru. Lezeme. Up. To tady je vítr. Dobře. On to má intervaly a my musíme proběhnout v těch intervalech. Tady se chytneme. Ne? Budeme se držet. A ono nás se neodfoukne. Já nebudu zatím kritizovat, řekněme, náročnost těch hádanek, protože mi přijde, že ta hra se o to ani jako nesnaží, aby byla nějak
aby to soupeřilo s Menzou a byla nějakým jako IQ testem pro hráče. Ale prostě nabízí takový jako pohodovější průchod hrou, kde jsou nějaký jednoduchý hádanky. Což teď jsem řekl a teď se určitě zaseknu na nějakém nesmyslu. Tady máme páku. Jo, a máme tu hák. To je nahoru a to je dolů. A my nemůžeme, protože to není otevřený. OK. Takže musíme jít dolů po žebříku asi? Asi jo. Já naštěstí mám tu výhodu, že můžu vždycky vystřihnout tu půl hodinu, kdy se tady snažím rozluštit tu hádanku. Takže to je taky vždycky super. A my tu máme motor. My tu máme motor, normálně jako máme my. A máme tu hadici. A potřebujeme palivo. To mi neříkej, že já budu potřebovat palivo, který jsem teďka schodil dolů. To je jako fakt. Tam je, ne, tam není, tady není, ono to je obrácený. Tady není žádný palivo. OK. Kam to vede, co to dělá? Vede to sem. Co je tohle z toho? Tam je další to. Další ten kustý. Ten zdrojový nějaký ten. Parchant do té naší lodi. My potřebujeme ještě jeden, že jo? Co je tohle z toho? To se točí a točí a točí a nic to nedělá. OK. A máme tady tamhle tlačítko. Tady je tlačítko. Jo, tady jsou háky. A je takhle, to bude pro palivo. Oh, a to leze dolů. A tam to sbírá palivo asi. A takže dole možná bude palivo. OK. Tam ta hadice, ta se na něco musí připojit. Ale na co? To nevím ještě. Tak jdeme dolů zatím. Tady se to dá vyskákat, tak. Jo, OK, můžeme dolů. Můžeme normálně dolů, bum, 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 bum. Tohle si můžeme odtáhnout jako platformu, abychom mohli skočit dolů. Nebo nahoru spíš. Tak, a tady máme, jasný, tady nám to přichystalo palivo, výborně. Takže, sem jedno palivo. A co budete dělat, když to zkazíte? A to palivo vám prostě jako dojde. Jo, jakože... to uděláte špatně. To nestíhnete udělat tak, jak to máte udělat. Co pak ta hra jako... Jo, jako... a pak je ještě jedna možnost prostě si jít zpátky. Je... možností zpátky prostě do té své lodě, tam se pokusit doníst nějaký palivo, ale teda upřímně to by se mi fakt nechtělo. Ten mechanismus na ty vrata asi nějaký. A my už žádných vrat nejsme, my jsme u nějakého zátarasu v podstatě, ale možná ten zátaras se posouvá tímhle mechanismem. Jak to tak zatím bylo asi v té hře. Ale ten nedostatek hudby v téhle hře mě začíná trošku... vadit, no. Mrzet spíš, tak, to je slovo. Mrzet. Škoda. Ta hudba tady... Ta hudba tady mohla být dominantnější, výraznější, mohla tady... opravdu... no... opravdu být. Tak, a my ale nemůžeme už nahoru, že jo? Je. No to je skvělý. Co teď ale? Potřebuje jít nahoru? Možná ne. K čemu je tady ale ta hadice s tou vodou? Na chlazení motoru? Pravděpodobně. Protože motor se může chladit. Možná bude muset dát fakt vysoký výkon. OK, tak to zapneme a uvidíme. Máme jedno palivo. 3 zbývají. My to budeme muset...
pořádně nějak... nažavit. A zároveň ochladit. A zmáčknout. Oh my god. Wow. Wow, to se otáčí celý. Wow. OK. A co teď? Teď jdeme nahoru? Jasně, ty zmáčkneme tady to tlačítko. Počkej. Bum. To nám vysune ten modul. A vylezeme nahoru. A tím hánkem, který je teďka vlastně dole do prčic, ok, jakže to vyndáme? Nebo je nahoře? Ježišmarja, tady skákačka. Jumping puzzle. Ne. Tady jsou háky tyhle, ty jsou zhůru nohama. Je tady furt, jo, tohle se neotočilo, ok. To nebylo součástí. Blup. Da-da-da-da-da! Kňap! A nahoru! Kňap! A je to naše! A co ty dvě paliva tamhle? Do prkínka. Tak. Lup! Aaaa, my to můžeme posunout takhle! Masakr! Jak to funguje? Na jakým principu to funguje? Tak. A teď to dáme dolů. A zasune se to do té naší lodi. Přesně. To zapadne. Je to tam. A to je poslední. Já to, počkej, já to musím vytáhnout ještě. Tak, dolů. Tady jsme si vzali palivo, tam to hold. Au. Tam to hold necháme být palivem. To už můžu složit. Tohle. Počkej, tohle si vezmeme. Slož to. Tak, další palivo, ok. Odnosíme to dolů. Ježiš, tady máme plno. Tady je plno, plno paliva. Palivo je na svém místě, teď půjdeme zamáčknout ten modul. Blup. Je to tam? Aha. Otočí se to ještě jeden? Nebo to je všechno? Ancient Energy Achievement. Tam můžeme něco zmáčknout. My tam můžeme něco zmáčknout, co to je? Jo, to je zase tam maximální, ten maximální asi výkon, že tím nabijeme. Jak jsme teďka to vlastně dělali, jak nás to učilo. Že to vytáhneme tady do modrýho. Musíme teda chladit ten motor. Ono se to tady se to nabije. Boom. A pak zmáčkneme a... my se otočíme vzhůru nohama. Nebo budeme lítat. Co když budeme lítat? Já nevím. No ne, uvidíme, uvidíme. Uvidíme v další epizodě, protože pro dnešek je to všechno. A děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Far Changing Tides a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.